Dobrý den, přátelé. Je čtvrtek, minutu po šesté a monitor má nastartované motory, aby mohl opět vyrazit do mediálních vod, do mediálních vln, samozřejmě mimo mainstream. Ovšem pokud o něj zavadí, tak jen proto, aby do něj mohl narazit takzvaným taranem. Takže honem popřejme dnešním oslavenkyním nositelkám hvězdného jména přišetšího zlatiny. Stelám. A nesmíme zapomenout na jadranky, které taktéž dnes slaví své jmeniny. Tak a jedem. Hned na začátku budem pokračovat třetí částí na cestě ke střetům, tak jak to zpracoval Jan Campbell. Jenom musím upozornit na to, že ta dnešní třetí a poslední část je velice dlouhá, takže jsem si ji dovolil rozdělit na dvě části. Takže druhou část třetí části vám přinesu v pondělí. V úvodu dnešní závěrečné části série připomenu tři aspekty, o kterých bude řeč. Za prvé, COVID-19, etnicita, genetické skupiny a migrace v přímém a nepřímém vztahu k vakcíně, e-očkovacím průkazům a migraci. Za druhé, Genocida, co není a přesto vede ke střetu nejenom na informačním a propagandistickém poli. A za třetí, po ohlédnutí za oponu podporovatelů a šířitelů dezinformace. COVID-19. Nechce se mi věřit, že případní autoři pandemie a všeho s ní spojeného si mohli předem vymyslet vše to, co můžeme pozorovat, číst a slyšet. Nechce se mi také věřit, že by případní autoři nevěděli, že každý organismus individua a proto etnických a genetických skupin může reagovat na vakcínu po svém. Počínaje krátkodobou předvídanou a výrobcem zveřejněnou reakcí přes nepředvídané, proto nezveřejněné, s krátkodobými nebo dlouhodobými následky různého typu a úmrtí konče. Skutečnost, že farmaceutické společnosti si před podpisem smluv s Evropskou komisí vynutili právo osvobození od následků aplikace vakcín a přenesly povinnost kompenzace za škody, újmu na zdraví a smrt na stát s rozpolcenou lékařskou komunitou, indikuje potřebu právní regulace již proto, že s pravděpodobností hraničící s jistotou bude po zavedení e-očkovacího průkazu společnost ještě více rozdělena. Potenciál diskriminace a občanských nepokojů bude narůstat, především až přijde čas tématu migrace. Etnický původ, zvláštnosti organismu, požadavky přijímajících států a následky globalizované vakcinační politiky nebudu popisovat. Cílem příspěvku je poukázat na nediskutovaná existující rizika a jak se je snaží řešit v zahraničí. Jako příklad uvádím Japonsko. V lajkové médiu Nikkei v češtině Japonské hospodářské noviny s nákladem více než 3 miliony výtisků denně zveřejnilo informaci, která by měla být předmětem jednání s odborníkem velvyslanectví Japonska v České republice a poté diskutována se vší vážností ve vládě, v Evropské komisi a ve veřejnosti. Proč? Ze zajímavého příspěvku vybíjám tři témata týkající se České republiky a Evropské unie. Za prvé. Japonská vláda podepsala smlouvu na nákup 120 milionů dos vakcín AstraZeneca a Pfizer, protože domácí věda nepřipravila nic pro případ pandemie. Za druhé. Vláda s ohledem na již zveřejněné a v odborných kruzích diskutované vedlejší účinky a následky vakcín vzala na vědomý vědecký důkaz týkající se rozdílu organismu různých etnicit a vyvodila z toho následky, které ovlivnilo konání farmaceutických společností. Za třetí, při jednání s nimi byla vláda přinucena, podobně jako Evropská komise, Zbavit výrobce vakcín odpovědnosti z jejich použití. Vláda proto v zájmu veřejnosti rozhodla vypracovat a zveřejnit kompenzační tabulku za vedlejší následky, včetně úmrtí, ve spojení s použitím zahraničních vakcín. Jinými slovy, japonská vláda podmíněně věří zveřejněným výsledkům účinnosti a působení vakcín ze Spojených států a Velké Británie v japonském etnickém kontextu. Svým rozhodnutím kompenzuje selhání národní vědy, politický tlak ze zahraničí a v neposlední řadě veřejně dostupné a závažné diagnostické chyby v boji proti COVID-19. Minister zdravotnictví Norihisa Tamura zveřejnil platbu ve výši 44,2 milionů jenů, což je zhruba 480 tisíc amerických dolarů, rodině při ztrátě člena ve spojení s vakcínou. Rodina má nárok na očkodnění ve výši 5 milionů 56 800 jenů, což je zhruba 47 800 amerických dolarů. Dojdeli k dlouhodobým následkům, včetně invalidnosti vyžadující péči a příplatek na pohřeb ve výši 209 000 jenů, což je zhruba 2000 amerických dolarů. V doplnění nabízím odkaz na příspěvek japonského analytika Fudzi na YouTube, který se týká analýzy vakcín proti COVID-19. S potvrzenou efektivitou 92 a neregistrovanými neočekávanými následky, analytik Fuji nevylučuje použití ruské vakcíny Sputnik V v Japonsku. Vakcíně Sputnik V a registraci v Evropské unii byla věnována čtvrteční tisková konference pana Hance Georgia Eichlera, jednoho z rozhodujících lékařů poradců EMA. Pan Eichler v politicky korektním jazyce zmiňuje pro aktivní jednání výborně platící EMA. Řekli jsme jim, že pokud žádost o schválení podají, provedeme inspekci jejich výrobních zařízení. Je to standardní proces u všech jiných produktů a výrobců. Musíme se ujistit, že standardů dosahuje i samotný výrobní proces. To je dnešní situace, zítra to může být jinak. Z citátu vybírám podstatnou část. A provedeme inspekci jejich výrobních zařízení. Z vlastní zkušenosti s certifikací ruského AID v EU, tedy elektroimpendanční tomograf pro neinvazivní diagnostiku mléčné žlázy žen bez jakýchkoliv vedlejších účinků, technologii oceněnou Eureka, o níž jsem referoval v srpnu 2006 na Světovém kongresu biotechnologií, vím, že takový požadavek existuje. V mém případě byl AID vyráběn na utajovaném závodě. Návštěva delegace certifikující osoby byla zcela vyloučena. Proto jsem musel vzít na sebe plnou odpovědnost za všechna rizika, nejen identifikovaná v analýze rizik a akceptovat certifikaci kusové a neserijní produkce. Podobně je tomu minimálně s vakcínou z vektoru. Výrobce se nachází v lokalitě Kolcovo akademického města Novosibirsk, kam se bez zvláštního povolení nikdo ani nepřiblíží. Přestože si přejí blaho občanů a co nejvíce množství alternativních řešení akutního problému, Protože jenom ty definují skutečné rozhodování a svobodu člověka, nevěřím, že EMA v současné politické situaci, rusofobii a rizika provokací obdrží vstupní povolení do utajovaného zařízení pro inspekci výroby. Patřičné povolení ke vstupu a kontrole nebude vydávat ředitel, vlastník ani pátá kolona bez spoluúčasti bezpečnostních orgánů a prověrky členů delegace EMA. Šance na úspěšnou registraci ruských vakcín v EU jsou proto prakticky nulové. Především tehdy, jestli se jejich výroba nachází v utajovaných objektech a nebezpečí sabotáže a provokací ze stranu západu nebude vyloučeno nebo dovedeno na míru umožňující řídit riziko. Výjimka spojená s kusovou nebo neserijní výrobou není u vakcíny možná. Šance na povolení provedení inspekce výroby EMA by mohly být lepší při výrobě vakcíny v civilním zařízení a předložení dokumentárních důkazů, že EMA mohla provést a provádí inspekce výrobních zařízení západních vakcín v USA a jinde. Nebo najdeli se v Evropské unii výrobce s kvalitou GPM, který musí být nejenom schopný a ochotný, ale především odolný politickým tlakům Evropské komise převzít výrobu vakcíny do EU. Dokumentovaná data ve spojení s hodnocením časopisu Lancet by při objektivním posouzení EMA znemožnila její nedoporučení a postavila by Evropskou komisi, která registruje vakcíny, do extrémně složité situace, především tehdy, nebude-li COVID-19 brzo odstraněn z politicko-finanční agendy. Takovou situaci si bohužel dnes neumím představit. S ohledem na vládní omezení, která v době práce na příspěvku nebyla autorovi jednotlivě známa, a s ohledem na archetyp chování současných elit, lze s pravděpodobností hraničící s jistotou předpokládat, že omezení budou mít obrovské díry, mohou představovat trestuhodné selhání, možná i kapitulaci před materiální realitou průmyslové lobby a plné ignorování nemateriální reality lidské důstojnosti a společenské soudržnosti. Přenášet vakcinaci a povinnost na zisk orientované privátní společnosti, částečně existující jenom díky korupci a lobby, je nezodpovědné, možná i protizákonné. Opětovné žádosti o prodloužení nouzového stavu povedou k faktickému zastavení života země, lžím, a kreativitě v produkci statistických dat ve vládě s naprosto zničujícími dopady. Především v případě, že se vyčerpá poslední kapka důvěry člověka v systém dobré vůle pomoci a neobjeví se srozumitelné a objektivní zlepšení stavu. To lze jen těžko očekávat v době, kdy finanční komponenta určuje boj s COVID-19 a dostupná data týkající se mutace a hybridních novotvarů COVID-19 mluví jasně sama za sebe. Celé povídání o vakcínách, povoleních a důvodech akceptovat nebo odmítat ruskou vakcínu mi připomínají vystoupení pánů Šimka a Grossmana. V něm radili občanům neodklízecních schodníků, aby se plíživá kontrarevoluce nastydla. Genocida co není. Vím zcela bezpečně, že není mnoho živých lidí v české kotlině, kteří znají o provincii Xinjiang, česky Nové domínium nebo Nové území, a Ujgurech, turkickém etniku Střední Asie něco více, než je psáno v turistických průvodcích a materiálech s protičínskou propagandou. Ujgurové jsou většinově islámského vyznání, tradiční sunité a sufíci. Mluví ujgurštinou, žijí většinově v uvedené provinci s hlavním městem Urumči, které má zhruba 3,1 milionu obyvatel. Historie Ujgurů se stala předmětem zájmu veřejnosti především poté, co koncem 19. a začátkem 20. století byly objeveny jeskyní chrámy, rozvaliny klášterů a nástěných maleb, hodnotné miniatury, cené rukopisy, dokumenty a jiné poklady z ujgurské monarchie. Pro fanoušky brandů vyrábí například společnost Hao Yangpeng Clonting Company LTD, sídlící přímo v provincii Xinjiang zboží značky Fila, Adidas, Nike a Puma. Sinofobové a lidskoprávní mudrci by se měli před používáním pojmu genocida, který v případě Ujguru se neodvážila použít ani OSN, a před kritikou Čínské lidové republiky v porušování lidských práv urychleně seznámit s obsahem pojmů, podobně jako to udělal autor poprvé svého času ve funkci zástupce Evropské unie a poradce premiéra. A přečíst si prosluhou čínskou kroniku Sui Shu, v ní jsou fuluové, kteří jsou často uváděni jako předkové ujgurů, charakterizovány následovně. Jsou posedlí velkou zuřivostí a přesto prokazují toleranci, za druhé jsou dobří jezdci a lučištníci a za třetí bez omezení prokazují chamtivost, protože se často živí rabováním. V současné propagandistické kampani proti Číně s fokusem na ujgury Lze bez námahy identifikovat a dokumentárně dokázat minimálně 24 fake news, lží a výmyslů západu. Protože nemohu všechny v tomto příspěvku popsat, zástupně uvádím čtyři příklady, čtyři skutečnosti. Za prvé, v období od roku 2010 do roku 2018 včetně se zvýšil počet obyvatel Ujgurů. Z 10,17 milionů na 12,72 milionů. To je rozdíl ve výši 2,55 milionů nebo 25,04 Celkový nárůst populace ve zmíněném období v provincii Xinjiang byl 13,99 Za druhé. Co se týče hospodářského a sociálního vývoje provincie od roku 2014 do roku 2019 včetně, HDP vyrostl z 990,59 bilionů chuanů na 1,36 trilionů chuanů s průměrným ročním růstem 7,2%. Dispoziční příjem jedince se v provincii těšil ročnímu růstu 9,1%. Za zmínku v době očekávání veřejného přiznání hospodářského kolapsu a růstu chudoby a bídy v České republice, což jsou dvě rozdílné hodnoty, po letních prázdninách nepolepšitelných stojí skutečnost, že všichni obyvatelé provincie přežívají v pasti chudoby a bídy. 3,09 milionů občanů v uvedeném období byly z nich vytáhnuty. Proto, kdo popírá úspěch vlády Čínské republiky v boji s chudobou, který byl prakticky vyřešen, ale ze její na místě prověřit, dopouští se vědomé pomluvy Číny a klamání vlastních občanů. Za třetí, co se týče obvinování znucené sterilizace, jak říká zpráva Adriana Cence, dokumentárně známého synofoba, podporovaného tajnými služby USA a kdo ví ještě kým. Stačí pohled do Čína Hill Statistic Yearbox 2019, aby se jeden mohl přesvědčit o velice profesionální struktuře dezinformace ze západu ve vztahu k Číně a specificky k provincii Xinjiang. Za čtvrté. Jako poslední příklad uvádím BBC Newsnight. Tento dříve víceméně kvalitní referenční zdroj informace se stal obětí profesionální korupce klíčových osob a finanční závislosti na BBC. Široce referovaný a šířený případ paní Zumrat Davud, také Zamira Davud, představuje prokazatelně spad novinářské zpravodajské činnosti na úroveň nejlevnější a brutální propagandy s použitím výmyslů a emocí. Paní Zamira Davud po náhledu do dokumentace v BBC zmíněném vzdělávacím a tréninkovém centru tam ve skutečnosti nikdy nebyla. To potvrdila mimo jiné i výpověď jejího staršího bratra Abduhelil Davu. V poslední části příspěvku nabízím pohled za oponu autorů zbožných přání, podobných zpráv a fake news. Tady pro dnešek skončíme. A tuto třetí a poslední část na cestě ke střetům Jana Campbella, jak jsem řekl v úvodu, dokončíme příště, tedy v pondělí. Po tomto poněkud delším úvodu, Budeme pokračovat výrazně kratšími bloky a začneme ve Švédsku. Jak napsala necenzurovaná Pravda, tam se obchody s potravinami stále častěji stávají terčem zločinců. Majitelé maloobchodu s potravinami jsou zoufalí. Kriminalita v zemi roste a jich se bytostně dotýká, neboť každý takový obchod je častým cílem zločinných výprav muslimských gangů. Situace je o to horší, že se ve skutečnosti nijak neřeší a kriminální delikty jsou zametány pod koverec. Maloobchodníci s potravinami se stali zranitelnou skupinou ve vztahu k narůstající zločnosti ve Švédsku. Jen v prvním týdnu letošního roku se stal obětí loupeže každý čtvrtý obchodník. Trpí však nejen krádežemi a loupežemi v obchodech, ale zaměstnanci jsou také vystaveni výhruškám, bytí a dokonce i pokusu o znásilnění. Na mnoha místech stojí před vchodem do obchodu gengy a žebráci, což vytváří nepříjemné prostředí pro zákazníky. Mnoho obchodníků zaměstnává ochranku, ale její pravomoci jsou omezené a finanční náklady jsou vysoké. Zároveň je konec konců úkolem policie řídit pořádek ve společnosti. Mnoho obchodníků má pocit, že jim nikdo nechce pomoci prosadit jejich práva. Jakmile je do incidentu zapojena policie, většina trestních oznámení je stažena. Pachatelé jsou často propuštěni v den, kdy byli přistíženi příčinu a situace obchodníků se tak příliš nemění. Nyní už vše zašlo tak daleko, že obchodníci s potravinami cítili potřebu poučit své zaměstnance o tom, jak postupovat krok za krokem, když se stanou oběťmi trestné činnosti. Vypracovali jsme pokyny pro všechny obchodníky, protože bychom měli mít co nejlepší podmínky k usvědčení pachatelů, říká Per Bigdeson, generální ředitel The Grossers. Maloobchodníci s potravinami vyvinuli školení od zločinu k odsouzení ve spolupráci s právničkou Marí Valinovou, která dříve pracovala jako prokurátorka. Sledovala několik trestních případů a téměř rok pomáhala správní pomocí malobchodníkům s potravinami. Školení se skládá ze šesti filmů a ukazuje, co je potřeba dělat, aby policie opětovně neodložila vyšetřování. Každá výuková sekce obsahuje film a sbírku odkazů, šablon a dokumentů pro hlubší porozumění. Zločiny, jako jsou drobné krádeže a loupeže, jsou předmětem státního zastupitelství, což znamená, že policie nesmí trestní oznámení odložit. V takovém případě je oznamovatel trestného činu instruován, aby požádal o písemné oznámení o tom, proč si policie nepřeje delikt vyšetřovat. To pak bude základem pro stížnost na nespokojenost s policií. Novinářka na volné noze Rebeka Vejdmo Úvelová ve svém blogu komentuje Slyšíte, jak zvráceně to zní? A pokračuje. Podnikatelé jsou právní komunitou tak opuštěni, že jsou nuceni si navzájem dávat typy, jak získat pomoc od policie, když profesionální zločinci ohrožují jejich zaměstnance a jdou do obchodu a prostě si vyzvednou zboží, které chtějí, a odejdou bez zaplacení. Je fakt, že drobnější přečiny, jako jsou krádeže a loupeže, při níž nedojde k ublížení na zdraví, bývají nejen ve Švédsku, ale i v jiných zemích záměrně odkládáni a pachatel je záhy poté, co se přestupku či trestného činu dopustí, propuštěn. Zcela jistě jde o způsob, jak uměle snížit kriminalitu, a to především kriminalitu muslimských gangů či v posledních letech přivandrovalých vetřelců. To pak samozřejmě odnesou zejména obchodníci, v jejich prodejnách si mohou tito většinou agresivní jedinci nakupovat za pět prstů, jak je jim libo. Moc dobře ví, že je záhy po zatčení policie propustí. A ve Švédsku ještě zůstaneme. Portál EU Arábia přinesl zprávu, podle které zřejmě islámský útočník pobodal včera v jeho švédské Vetlandě 8 lidí. Veřejní činitelé hovoří o terorismu a potřebě společenského semknutí. Policie 20-letého účastníka postřelila a zatkla. Vyšetřování jede na plné obrátky. Švédsko je jednou z nejpolitik korektnějších zemí, co se týče imigrantské kriminality. Takže za vyjádřením typu útok připomínající terorismus, potřeba společenského semknutí, útok podobný těm na jiných místech v Evropě, ti to hrůzné násilí a podobně, se spíše lze obávat nejhoršího. Každopádně, pokud jde o národnost pachatele, všichni mlčí jako ryby. Tak uvidíme. A u lidu z islámských kruhů zůstaneme. Necenzurovaná pravda nám vzděluje, že muslimka podřízla hrdlo svému šestiletému synovi, aby potěšila Aláha. Pro skutečně sfanatizovaného muslima není důležitější nikdo jiný než Aláh či jeho lži prorok Mohamed. Také proto jsou mnozí Mohamedáni ochotni zabíjet jen za urážku Mohameda, či jsou schopni v rámci vraždy ze cti zabít vlastní ženu, dceru či sestru. Uraziteli muslima samotného, či jeho rodinu, není to tak strašné, jako urazit Aláha, respektive Mohameda. Následovat pak činů Mohamedových, k nímž náleží třeba i zabíjení bezvěrců, je přirozená věc. Kniž muslimy nabádají už v jejich madrasách, islámských školách Koránu. V jedné takové škole učila jistá muslimka, která zřejmě měla pocit, že po ní požaduje Aláh oběť a nijak se nezdráhala ve jménu Aláha zavraždit svého malého syna, přičemž vraždu si předem velmi pečlivě naplánovala. V Kérale, to je severní islamizovaná oblast Indie, byl hlášen šokující případ vraždy. 32-letá žena v neděli podřízla hrdlo svému šestiletému synovi v jejich domě v Pudupali herůvu ve čtvrtí Palakat v Kérále. Podle policejní zprávy spáchala žena, která je ve třetím měsíci těhotenství zločin, aby potěšila Aláha. Šahida Manželka Sulajmana zabila své nejmladší dítě ve 3 hodiny 30 minut ráno, zatímco její manžel Sulajman a jejich dvě děti spali ve vedlejším pokoji. Šahida vzala syna do koupelny, kde mu svázala obě nohy a podřízla mu hrdlo. Poté zavolala na nejbližší policejní stanici, aby je informovala o svých činech. Teprve poté, co jí policie zatkla, se o zločinu dozvěděli rodinní příslušníci. Dítě spalo před zločinem se šahidou v oddělené místnosti. Šokovaní sousedé, kteří se schromáždili kolem, si také neuvědomují jiný důvod zločinu než pověry. Šahida nyní nemohla učit v madrase kvůli svému těhotenství, řekli místní. Uvádí se, že obžalovaná si prostřednictvím svého manžela pořídila nový nůž, který byl k činu použit. Zjistilo se, že Shahida si také několik dní před zločinem od svých sousedů zjistila telefonní číslo nejbližší policejní stanice. Na místo činu dorazil policejní komisař a policejní chirurg spolu s forenzním týmem. Tým také získal použitý nůž. Tělo oběti bylo odpoledne posláno k pitvě. Proč zde uvádím tento otřesný případ z Indie? Protože právě v této části islamizované Indie je mnoho muslimů, kteří jsou obzvláště radikální. Nicméně díky tomu, že Indie vyhlásila boj proti další islamizaci, v posledním roce mnoho těchto sfanatizovaných muslimů utíká právě do Evropy. Například Švédsko eviduje v loňském roce nejvíce žádostí o azyl z Indie, kdy se jedná právě o tyto indické muslimy. Už dávno totiž zjistili, že Evropa muslimy, na rozdíl od Indie, vítá s otevřenou náručí. Raději pojďme do jiné oblasti. A reformice Z přinesly toto. Šéf OSN Guterres nařizuje globálně zrušit všechny uhelné projekty. Budoucí globální uhelné projekty se musí okamžitě zrušit. Aby se do konce desetiletí skoncovalo s tou smrtící závislostí na fosilních palivech. To řekl v úterý generální tajemník OSN Antonio Guterres. Zadusit uhlí v sektoru výroby elektřiny je ten zcela nejdůležitější krok v boji proti klimatické krizi, řekl. Gutéšova výzva přišla při zahájení virtuálního samitu aliance na zahnání uhlí do minulosti to je skupiny vlád a podniků odhodlaných skoncování se spalováním uhlí pro energetiku. Řekl: Dnes apeluji na všechny vlády, soukromé společnosti a místní zprávy, aby přijeli tři kroky. Za prvé, aby globálně zrušili všechny připravované uhelné projekty a skoncovali s tou smrtící závislostí na uhlí. Za druhé, aby skoncovali s mezinárodním financováním uhelných elektráren. A za třetí, aby, bude-li to nezbytné, rozpoutali prudký start globálního úsilí za konečné řešení přechodu pracovníků z uhelného průmyslu, prováděné podnik za podnikem. Tento veterán portugalských socialistů nazval závislost světa na uhlí smrtelnou závislostí a vyzval ke skončení s mezinárodním financováním uhlí a k poskytnutí větší podpory rozvojovým zemím s přechodem na obnovitelné zdroje. Mluvil tak, i když mnoho zemí se potýká s realitou, že používání obnovitelností k zajištění spolehlivé energetické základny v rostoucích, a prosperujících ekonomikách moc nefunguje. Dále řekl, rovněž žádám všechny multilaterální a veřejné banky, stejně jako investory do komerčních bank nebo penzijních fondů, aby okamžitě přesunuli své investice do nové ekonomiky obnovitelných energií. Šéf OSN vyzval všechny země, aby přijali směrnice Mezinárodní organizace práce, na přechody mezi odvětvími a přijali je jako minimální standardy. Speciální vyslanec OSN pro klima a finance souhlasil, dodal, že zdvihá svůj hlas s požadavkem na skoncování spálením uhlí spolu s výzvou k finančnímu sektoru, aby při vynucování toho sehrál svoji roli. Bývalý guvernér Bank of England Mark Carney také promluvil, aby podnítil k pokračování v trendech, již byl svědkem v posledních pěti letech, kdy tvrdil, že z tohoto problému se pro biznis stala vrcholná strategická priorita. Stává se to velice rychle hlavním proudem a ten hlavní proud jde velice pozitivním směrem, kdy se to hledání příležitostí zrychluje. Na pořádání tohoto virtuálního samitu se spolu podíleli Británie a Kanada. A teď se mrkněme do národních novin. Tam se skví titulek. Obětí církevního zneužívání ve Francii může být až 10 000, tvrdí komise. A národní noviny pokračují. Obětí církevního sexuálního zneužívání může být ve Francii od roku 1950 až 10 tisíc. Aktualizovaný odhad podle agentury AFP zveřejnila komise, která problematiku zkoumá. Nezávislou komisi pro sexuální zneužívání v církvi v roce 2018 zřídila katolická církev v reakci na sérii skandálních odhalení sexuálního zneužívání ve Francii i ve světě. Komise v polovině minulého roku odhadla počet obětí na nejméně tři tisíce, což dnes její předseda Jean-Marc Souvé označil za jednoznačně podhodnocené. Komise na více než rok zřídila telefonní linku pro hlášení sexuálního zneužívání, na kterou se za tuto dobu obrátilo 6500 obětí či svědků těchto násilných činů. V polovině telefonátů se jednalo o případy z 50. a 60. let minulého století, útokům častěji čelili muži a se 87% volajících bylo v době zneužívání nezletilých. Zpráva komise má na podzim představit celkovou diagnózu problematiky a vysvětlit, jak se církev do situace dostala. Instituce mají následně navrhnout podobu očkodnění obětí. Podle Souvého však trauma obětí nevyřeší pouze očkodnění finanční. Obzvlášť v případě, že by jej doprovázel příkaz mlčet, dodal na závěr svého vyjádření. A když to tak pěkně řadím podle zdrojů, tak ještě jednou Národní noviny. Ty přinesli titulek Piráti a starostové požadují názorovou schodu pro podřízených. Piráti a starostové požadují tam, kde už vládnou, aby se přijímali do městských firm jen lidé, kteří vykazují názorovou schodu s programem koalice Piráti a starostové. Zjistil to deník Lidovky. Koalice Pirátů a starostů vládnoucí v Olomouckém kraji vypsala výběrové řízení pro orgány řídící krajské nemocnice. Jedním z kritérií je znalost programu stran. V požadavcích na předsedu a člena představenstva organizace nakládající s veřejnými penězi vyžadují strany názorovou schodu s programem Koalice, Piráti a Starostové. Celé znění výběrka vyvěsili Piráti na své stranické fórum. Odkaz se ale objevil i na facebookovém profilu zmíněné koalice. Hejtman K Josef Suchánek ze stanu. V tom ale problém nevidí. Serveru Lidovky.cz řekl, že přihlásit se příjmuže kdokoliv bez ohledu na to, zda je člen jedné ze stran či jejich sympatizant. Když už ho tam ale naše koalice má nominovat, měl by s námi přece jen souznít, soudí Hejtman také předseda Pirátů Ivan Bartoš, zvolený postup brání tím, že prý nejde o výběr šéfa nemocnic jako takových, nýbrž jde údajně pouze o obsazení pozice politickým nominantem. Pochopení proto ale nemá krajský zastupitel a poslanec Milan Feranec z Hnutí Ano, které je společně s SPD v Olomouckém kraji v opozici. Vy jste fakt kouzelní, v lednu tady napíšete, že politické trafiky na kraji nechcete. A už hned v únoru organizuje politická strana výběr lidí do top managementu krajské firmy. Necítíte v tom trošku rozpor? Mám tu teď pro vás úvahu Marka Adama pod názvem Stačí ukrást jednu generaci dětí a společnost může jít úplně jinam. Uveřejnili ji na sociálních sítích. V nadpisu dnešního článku parafrázuji výrok paní doktorky Vladimíry Vítové, předsedkyně Českého mírového fóra. Paní doktorka odvážně upozornila na zákeřnou manipulaci dnešních elit s nejmladší generací. V posledních několika měsících se setkávám též s termínem ztracená generace – aniž bych měl přitom na mysli skupinu spisovatelů, kteří prožili první světovou válku. Někdy se také hovoří o tom, že jsme po roce 89 v podstatě obětovali celou jednu generaci. Autorkou, která trefně pojmenovala toto smutné konstatování reality, je paní Lenka Procházková. Ta přišla rovněž s termínem duchovní bezdomovectví. Nemýlila se. Vzhledem ke skutečnosti, že školství prochází v posledních letech řadou anomálií, není pochyb o tom, že generace dětí se stává nešťastným nástrojem manipulace vládnoucích elit. Nebudu ve svém textu popisovat obecně známé jevy, jako jsou inkluze, multikulturalismus či environmentalismus. Nebudu se zabývat ani tzv. konsensuální teorií pravdy. Jejíž aplikace v přírodních exaktních vědách na mě působí přímo děsivě. O tom bylo řečeno a napsáno mnohé. Já se zaměřím na fenomén problematiky historického vědomí. Úvod svého článku doplním kacířskou otázkou: Je ohroženo české historické vědomí? Prvním aspektem naší problematiky bude již samotná definice toho, co vůbec označujeme termínem historické vědomí. Tento fenomén totiž může být nazírán ve dvou rovinách. První pojetí historického vědomí souvisí s pozitivistickým přístupem založeným na kvantitativních metodách historické metodologie. Historické vědomí je definováno jako jakási množina penzum znalostí s důrazem na faktografii. Druhé pojetí vychází z postmoderní rezignace na jednu univerzální dějnou koncepci při výkladu světa – Toto pojetí nedefinuje historické vědomí jako objektivně změřitelnou znalost níbež jako subjektivní představu jedince o minulosti. Dějiny se tak vrací k hledání příběhu a jsou líčeny jako mytologické vyprávění. Pokud jde o formování historického vědomí, tak tím, co v dítěti raného věku nejvíc formuje myšlení, je samozřejmě řeč. Prvním faktorem utvářejícím historická vědomí u nejmladšího lidského jedince jsou samozřejmě pohádky. Již v pohádkách se prvně setkáváme s kulturními odlišnostmi a určitými stereotypy. Existuje asi sedm verzí pohádky o popelce, které jsou absolutně odlišné a ilustrují kulturní mentalitu dané země. Po pohádkách se dalším zdrojem historického vědomí stávají dětem nejrůznější báje a pověsti. I zde můžeme najít určitá kulturní specifika. Proč jsme dnes doslova zahlceni převahou starogermánských bájí? Náhoda to zřejmě nebude. Ve škole na prvním stupni základní školy se dítě seznamuje se svou kulturní a historickou identitou prostřednictvím prvouky a posléze vlastivědy. A právě v případě vlasti vědy bude na nejvíc nezbytné si důkladně prohlédnout učebnice, které jsou dodávány školám. Jaké ideologie jsou v nich dětem podsouvány? Sledujme také proporci mezi textovou a netextovou částí učebnice. Vedle odborně sdělné funkce představuje mimořádně důležitou roli při výchově vzdělávacím procesu také funkce didaktická. Proč se například v učebnicích o krajině kolem našeho bydliště používají environmentální pojmy typu biota? Nebylo by lepší, kdyby dítě školou povinné znalo raději význam slova zahumny? Právě ve vlasti vědě se formují první historické konstrukty, včetně nejrůznějších stereotypů a kulturně historických mýtů. V současnosti dostává nejvíc nazadek právě epocha husictví. Proč právě doba husická? Protože na ní položil důraz otec národa, František Palacký. Palacký vyzvihl význam husické epochy a definoval ji jako vrchol českých národních dějin. Palackého filozofie dějin totiž prozrazuje jednu velkou a dávnou pravdu. Palackého teze popisující a odhalující neustálé útočení dobyvačných Němců – jejíž agrese brojí proti demokratickým slovanům, totiž nabývá aktuálnosti čím dál markantněji. Češi se neustále v dějinách museli bránit proti Němcům. Trvá to celá dlouhá staletí a pozorujeme to dnes a denně. Palackého koncepce dějin hovoří o tzv. řádech slovanských a řádech germánských. A právě v době husické to plebejští Češi nejvíc nandali aristokratickým a expanzivním Němcům. Husictví navíc spochybnilo i pokřivenou církevní autoritu Vatikánu. Proto husictví leží mnohým vlastizácům tak v žaludku. Další epochou, již František Palacký vyzdvihl ve své dějné koncepci, byl bájný slovanský pravěk. Tam si, prý. Palacký mohl vymýšlet. Všimněme si, že Palacký například nezdůrazňuje vývoj po roce 1526, ale ani příliš nepřikrášluje období vlády lucemburské dynastie. Tam Palacký pozoruje cizí nad A ona tam skutečně je. Proč jsou dnes tak adorováni například lucemburkové a habsburkové? Právě proto, že symbolizují závislost českého státu na tzv. svaté říši římské, později nazývané ještě s přívlastkem národa německého. Snaha o mnohonárodnostní říši nad níž slunce nezapadá se objevuje v Evropě již odedávna. Velmi kontroverzní osobností v českém historickém vědomí není nikdo jiný než Zygmunt Lucemburský. Ahle, proč náhle dochází k jakési rehabilitaci nepřítele husitu Zikmunda Lišky Řezavé? Soudobá historiografie, ale už i některé edukativní materiály, jej líčí jako zodpovědného evropského panovníka, který prostě musel zakročit proti husitským teroristům. Takové historické chucpe. O reinterpretaci bitvy u Lipan ani nemluvě jaká potřeba konzolidovat rozvrácené Čechy. Ale pojďme ještě trochu zpět. V česko-německém historickém vědomí představuje velmi problematickou postavu kníže Václav Přemyslovec. Dnes je interpretován jako slaboch a takzvaně demitizován. Filia Celegent mu prý údajně měla přikrášlit svatořář. Nutno připomenout, že například v období protektorátu Čechy a Morava v letech 1939 až 1945 byl kult svatého Václava zneužit nacisty a kolaboranty se záměrem schodit český národ. Připomínám zde ono nechválně známé udavačské vyznamenání za zásluhy pro říši. Čestný štít s orlicí svatováclavskou hrdě obdrželi zrácové a kolaboranti. Cílem bylo ponížit českou státnost. Národní obrození se dnes prezentuje jen jako zakázka národního projektu. Demitizace v uvozovkách demitizace národního obrození se hystericky prosazuje na univerzitách. Jsou jí věnovány granty z mezinárodních projektů. Náhoda či záměr. Soudoba indoktrinace české historické vědy by nejraději vymazala z paměti lidí všechny významné vlastenecké pro národní osobnosti. Dnes přivadí i panovníci a kulturní osobnosti vlastenecké scény na papírových penězích. Již před hruba 15 lety se ve školství objevil destruktivní plán na sloučení předmětů dějepis, občanská výchova, zeměpis. Podle mého názoru by se jednalo jen o agitaci globalistů a propagaci Evropské unie. Ve školské dokumentaci a metodických příručkách z hora se často operuje s termínem průřezové téma. Za touto intrikou se však neskrývá nic jiného než indoktrinace školní výuky nebezpečným multikulturalismem. Při tvorbě historického vědomí hrají nemalou roli také filmy, populárně naučné časopisy či například videohry. I ty dnes bohužel sklouzávají k takovým interpretacím, jako že například Edward Beneš je zodpovědný za mnichovskou krizi. Člověk se musí s hořkostí v srdci ptát, kam až sahá drzost a kde už začíná směšnost. Bohužel jsme obětovali jednu generaci naší mládeže. Jedna generace, to je těch 31 let od sametového podvodu. Spisovatelka Lenka Procházková vidí možný záblesk naděje v té příští generaci, která se možná začne ptát a začne se pídit po příčinách dnešního stavu společnosti. Obávám se, za už teď není pozdě. Zda historické vědomí není dnes ohroženo do té míry, že už ani nebude možné jej vzkřísit. Co můžeme my udělat proto, aby se český národ znovu skřísil? Nemlčet. A v tom spočívá úděl i síla nás, kteří si ještě pamatujeme. My jsme ti, kteří máme osud příští a přes příští generace ve svých rukách. Povídejme si s dětmi a vnoučaty, jaké jsme prožili dětství a mládí. Vyprávějme jim o historii. Choďme s nimi na vlastenecké procházky a mluvme s nimi o našem státě. V tom tkví naše síla, vrátit naše potomstvo k jeho podstatě. Národ, který zapomene na svou minulost, bude sám zapomenut ve své budoucnosti. A jak píše, opět citovaná, Lenka Procházková v jednom svém článku. Budoucnost už dnes není to, co bývala. Já si jen dovolím to doplnit. Dnešní padesátníci prožili většinu života v kapitalismu, jejich děti už celý a je to už pěkně znát. Západní poskoci a obyvatelé německého zadku musí mít radost. Ona je mladá generace ovlivněna mnohem víc než školou, která je bez sporu ideologicky na stejné platformě jako EU, především YouTubery. Dnes tedy neformují názory média jako televize nebo tisk, protože ty mladé tato média nezajímají. Ovlivňují je ale youtubeři. Podívejte se někdy, kolik mají zhlédnutí. To oni vychovávají mladou generaci. Jenže u nás jsou sami youtubeři typu kovy, placení českou televizí a jinými kanáliemi, takže pak se nikdo nemůže divit, jakéže má ta mladá generace názory a koho volí. No možná si ti mladí progresivci myslí, že sami nikdy nezestárnou, což je možné, protože se stáří už nedožijí, neboť se dočkají toho, že až už nebudou stíhat otročit pro korporátní fašouny, bude jim doporučena eutanázie. Najdeme youtubera s oponentními názory, který mladé zaujme, samozřejmě musí být taktéž mladý, a pak máme šance získat aspoň část mladé generace, které se ještě nepodařilo vypláchnout mozek. Je naprosto zřetelné, že mladší vlastenci jak si docházejí, přičemž a pokud se náhle objeví, tak velice rychle zjistíte, že jsou to kvazi vytvoření biskou. A teď prosím spozorněte. Dozvíte se, jak Ivan Bartoš porazí babiše. Dozvíte se, jak Ivan Bartoš trénuje na premiéra. Jak trénuje trpělivost a srozumitelnou řeč. Jak adept na příštího premiéra také přemýšlí, jak oslovit starší voliče, kteří pirátům nerozumí. Teď budu citovat z článku jednoho pirátům z přízněného média, jež se zove Seznam zprávy. Znovu, zkus to znovu a dělej tečky, Jinak jsou to pořád ty tvoje nekonečné, nečleněné věty, které nemají ani začátek, ani konec. Zlobí se tajemník pirátského poslaneckého klubu Matouš Vanča na stranického šéfa Ivana Bartoše. Vanča, jenž kromě jiného vystudoval také herectví, zrovna v pravidelném retorickém cvičení učí pirátského předsedu to, co podle kolegů nejvíc postrádá. Mluví podle nich jako kulomet. Dělá neustále odbočky a nedokáže se držet jednoho tématu. Jak příznačné? Myslím, že tenhle odredovaný přízrak v čele Pirátů nemá, kromě cesty do nicoty, téhle zemi a jejím občanům co nabídnout. Už jen ten název. Piráti. Ale chápu, trénovat musí. Jak jinak by měl šanci získat korito a moc? aby mohl svým páníčkům tuto zemi předložit na zlatém podnosu. Ale už ví, jak vyhrát. Učí se hereckému umění. Učí se mluvit. Učí se držet jednoho tématu. Neb to nedokáže, protože kecá a kecá. Ale co se tomu jeden diví, že vždyť, když tam není žádná myšlenka, to se pak nic jiného nedá dělat. Tady žádná krasomluva nepomůže. Ovšem jeho obrovskou výhodou je, že dělal judo. Ale má snahu chlapec. Chce se naučit, jak to na lidi zahrát. Má na to študovaného herce. Jenže kde nic není, ani smrt nebere. I kdyby vystudoval damu, famu, konzervatoř a já nevím, co ještě, prostě příliš uvěřitelný nebude. Jeden takový, povedený, toho času z divadla na jezerce, ačkoliv vystudoval konzervatoř, také duní jako prázdný sud. Ostatně kdo si kdysi tak zhruba před více než 85 roky to také trénoval, i z gesty. Proč jen mám pocit, že ideologie těch dvou si je podobná jako vejce vejci? Takže vážení, až to vyhraje, protože on říká, že to vyhraje, tak začněte doma gruntovat, abyste mohli přijmout takzvané uprchlíky, a dát jim důstojné bydlení. Mějte plnou špajsku potravin a tím nemusíte tak často chodit nakupovat, protože je ještě navíc budete živit. Ti starší si se slzou v oku prohlédněte své řidičáky, které odevzdáte. Ti mladší na to začněte trénovat, protože když budete mít kapku štěstí, tak se toho dožijete. Těm dnešním svazákům to může být fuk, protože jezdit stejně nebudou, Nepiráti piráti ruku v ruce se zelenými paky zruší auta se spalovacími motory a na ta elektrická nikdy nedosáhnou. O to se vrchnost postará. Stejně nebude čím nabíjet baterky, protože jádro je fuj a uhelné elektrárny nemlich to samé. Ale prosakuje zpráva, že každý volič pirátů, zelených a stan dostane zdarma ebonitovou tyč a liščí ohon, aby si dobil svůj mobil a mohl zůstat připojen na síti. Nejspíš se kvůli té zelené a ekologické energetice bude svítit loučemi. Ale nezoufejte, trávy bude dost. Takže zahulme si a svět bude hned veselější. Tak, a máme tady poslední příspěvek před koncem. Zcela jistěji jste to včera zaznamenali. Vláda vyhlásila pracovní povinnost pro specialisty a zdravotníky s ambulancí. Pomoci mají lékařům a sestřičkám v péči o pacienty, to napsal na Twitter minister vnitra Jan Hamáček. Napsal to takhle. Nemocnice jsou na pokraji sil, vláda proto vyhlásila pracovní povinnost pro specialisty a zdravotníky s ambulancí, aby pomohli vyčerpaným lékařům a sestřičkám v péči o pacienty. Situace je opravdu kritická, na záchranu životu je potřeba zapojit všechny rezervy, které máme. Všem zdravotnickým zařízením, která se nepodílí na pomoci o péči s covidovými pacienty, může být od čtvrtka nařízena pracovní povinnost. Uvedl k tomu minister zdravotnictví Jan Blatný. Nařídit ji mohou hejtmani a primátor Prahy. Co mi z toho plyne? že oni specialisti nebo záchranáři a tak dále nechodí do práce. Kolik měsíců mi spou do hlavy něco o nedostatku zdravotního personálu a najednou zjišťuju, že sedí doma, válí si šunky a proto je potřeba jim nařídit pracovat. Něco jako totální nasazení. Znám to z vyprávění táty a dědy. Ten první se tak dostal do Königsbergu a ten druhý přes do Buchenwaldu. Takovou superakci nemohl vymyslet nikdo jiný než hamáček and company. A kromě něho to začala vytrubovat nevyhořelá blatná trouba. Tak se chci toho opilce mocí zeptat. Když těm našim zařídili totální nasazení, tak by mě enormně zajímalo, jestli se totéž týká pendlerů, jestli i nadále pouští u nás vystudovaný zdravotnický personál do Německa aby to jejich zdravotnictví bylo nejlepší na celém světě a přilehlých galaxiích. Přitom všem se mi vybavila jedna pohádka, kterou nepochybně všichni znáte. Jeden dialog, kousek před koncem, je velice inspirativní. Co tu hledá tadyhle ten ničema? vyhrožuje válkou, že tu všechno zničí, spálí. V naší zemi už to zkusil. Pane bože, ti ho hnali. Hnali? Kdo? Všichni lidé, kdo se k tomu přichomít? Čeledíni, nádeníci. Tedy hnal ho všechen lid. Ano, pane, se zbraněmi. Někteří i beze zbraní. S holemi a sudlicemi, vidlemi i kosami. Hnali ho a zpívali si. Ach, to byla nálada. Nakonec mu naložili pěkných pár ran na záda. Tak, tak to by, myslím, pro dnešek stačilo. Stejně už do konce vymezené hodiny nemáme moc času a Vladimír Kapal a jeho host už zcela netrpělivě očekávají, až skončím. Takže až do pondělí se s vámi od mikrofonu Svobodného rádia Studia Kalich a jeho monitoru loučí s přáním příjemného prožití zbytku týdne Ivan Votala. Naschledanou!